Naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u 15. dílu gameplay série na hru Mafie 3 definitivní edice. Minule jsme zlikvidovali toho Enza, teda nezabili jsme ho, on prostě se sama skámošil a nakonec jsme ho dovezli do motelu. A co ještě jsem, co se stalo? No, započal jsem to centrum, no. A za kameru jsem udělal tu Kassandru, to, co jsme minule, jako, jak se to říká, no to, jak jsem tam měl pro ten úplatek, že jo. No to jsme, to jsem jako udělal a ten úkol její, ona mi dala prachy a ještě jsem udělal všechny ty vedlejšáky v centru, takže jdeme zlikvidovat ty dva blbečky a pak toho šéfa. To bychom měli stihnout v rámci jednoho dílu. Tohle natačím po druhé, protože oni hoši se nějak bagli, takže jak k nima teďka přijdu, k ním přijdu a oni se mnou nechtějí bavit, takže uvidíme. Nevím, co s nima je, už to, točím po druhé tohle, nevím, prostě jsem restartoval hru teďka. No. Co s tou hru bylo, člověče? Hele, než jsem to restartoval, tak prostě nešli, víte, jak jsou ty roznětky, ty štěnice, jak dáváte do rozvodných skříní. To nešlo udělat, to prostě bylo neaktivní, i když to blejkalo a tenhle chlap se mnou nechtěl mluvit, i ten druhý. Jimmy Kavar called. He's at the City Hall construction site and wants to see me. He knows. I don't know how, but he knows I've been helping you people. He's gonna kill me, or I'm going to jail. Then he'll kill me. Oh, God. Go home to your wife, Lenny. Pack a bag. Get out of town for a couple days. When you get back, this will all be over. You'll talk to Jimmy? Sure. Kavar's waiting for you. Jdeme na Jimmyho, už mi leze na nervy, blbeček. Super, tak tam jsem byl. Tam jsem likvidoval jeřáb. Udělal jsem to téměř čistě. A na konci mě zabili policajti, nebo kdo mě to zabil. Ale no tak, hro. Vždy jsem to natačil poprvé teďka. Byl krásně slunný den, lidi. Teď musí být slajvák. Když už je to povedený pokus, tak musí být co největší slajvák, aby to tady co nejvíce kalo. Typuju, že až budeme likvidovat druhého, tak budeme zase v těch lázních. Možná zase uvidíte ty hochy, jak se to... Jo vlastně, jediné co jste minuli je, že v lázních jsem viděl dva hochy, co se to pořádně, ale pořádně rozdávali. A nějaký uchyl v červené místnosti je tam fotil. Takže, víš jak jako. Dělali fotky z gay sexu. Jenom to jediné, co jste jako, o co jste přišli jinak, jako to byla rutinka. Zabil jsem nějaké blbečky, něco jsem zabotoval, něco jsem vyslechl. No a jako jasně hrou budeš sekat, protože prostě, hej, ale takový dešť jsem té hře ještě neviděl, tak silný. A když jsem hrál za kameru, tak jsem prostě slyšel v radiu něco o srpnu 68, že Čechoslováci vyžadují demokracii nebo co. To v 68. bylo, jak se to kurňa jmenovalo, bylo to srpnu. Já pořád chci říct pražské jaro, jenže to je blbina. Jak ti Rusáci přijeli v srpnu. Tak on to tam zmiňoval, ten chlápek, jako v tom rádiu. To je takový blbeček. Já jedu pomalu, ano, reaguji, jako kdybych ho chtěl sejmout. Jo, mimochodem nové věci, mám pistoli, co má největší zásobník ze všech z pistolí a Lincoln má oblek. Já pořád si zapomínám, že tohle točím po druhé a to už jsem říkal poprvé. Ale teď to točím po druhé. Tak no, tady jsme jakoby po druhé. Já tu jsem po druhé. Vy to vidíte poprvé, naštěstí. Tu saunu taky vidíte asi po druhé. Teda poprvé, ale já ji vidím po druhé. Chápete, ne? A takhle to furt používají, v každé čtvrti. Že teďka, jak jsem hrál tu hru, takhle mi to i přestalo bavit poprvé. No pojď! Vystřelil. Já jsem to minule tu prostě prolezl, úplně jsem tu sabotoval tady ten jeřab, kámo, a během vteřinky jsem vylezl takhle a tam mě zabili policajti. Nebo ne, posily mě zabili, ale udělal jsem to čistě až na ten konec. No a ten blbeček je kde jako? Kde on je? Já ho nevidím. Kde on je? Nevím, promiňte. On je až tam, hezký.
Nejlepší, že já jsem tady minule taky takhle se blížil. Ty mi ten dešť pronásleduje ve hře i v reálu, čověče, už jako. No pojď, blbečku. Ona je tady výhoda, že tu jsou kromě těch chlapů ještě dělníci jako, protože tu jako staví. Počkej, je ten blbeček, jo, takhle. Takhle to by šlo. On jde pryč. K tomu blbečkovi jde se vykecat, že jo. Nejde, jenom prochází. Já totiž mám nic strumeného. Ano, že ta hra má házeci, ale nemám je odemčené, až v nějaké příběhové misi. On jde takhle? To přilaká i druhýho, co? Promiňte. Musím se oholit. No. Jdeme. Kde je ten druhý? Kde je ten druhý? Sek? Není divu. Tady je. Proč ta hra ho neoznačuje? Protože ho nevidím vlastně. Teď ho vidím. No. Jako styl, teda plížení jde udělat jako i bez trumených zbraní, ale musíte být jako fakt dobří. Super, už mi vidí. Fuj. Nějaký blbeček mi viděl. Tam ten. A tam ten. Zkusím jít takhle. Zkusím se dostat k němu jako nenapadně. Protože zase je vystřelávat. A ještě v tomhle dešti hustem. On jde sem, protože mě viděl. Kor, když jsem černoch v černém obleku. OK. Už jsme tady, takže dešť tu není, dař Bůh. Co tu dělá ten chlap? Prostě buguje pro boha. Ty bugy nejsou zas tak hrozný v té hře. Možná v době vydání byly jako úplný festival. Jenže tohle už je definitivní edice, co vyšla v květnu. 19. spolu s Mafií 2. Definitivní edici. A je tu boj. No jo no. A on je nahoře. Au. No jo no. A dostal jsem se daleko jako. A to nemám tlumený zbraně. Mám granáty, super. Tytko, těch chlapů tam naběhlo teďka. Nejlepší, že já nevím, kdo je civilista a kdo je enemák. Kámo, ale těch chlapů dole se naběhlo. Fuj, to je další dělník stavební. A dostal jsem se daleko, jenom jsem měl jít na tohle schodiště. Tak kde jsi? Tady to je jak Mafii 2. Předposlední kapitola. Nebo poslední kapitola Joe'a, teda poslední mise. Promiňte. Blbý jsem to hodil. Vy se mi leze na nervy, že na začátku byli jiní jenom asi jako žanská mafie, ta Dixie. A od té doby mi připadá u toho, jak jsem tam byl s Vitem, té čtvrti. Tak kamu, tu jsou už pořád stejní animace, jako pořád stejní. Mi připadá už jako, že střílím furt ty stejné panáky, jako. Což mi trochu leze na nervy. Kámo, kolik jich tady zase je? Hlídka, děkuji, blbečku. Kolik mám peněz? 12 000. Zaplatím si to. Takhle hlídka nepřijede. Nejvíc užitečné z těchto třech věcí je tohle. To je fakt užitečný, kámo, hrozně moc. Mi to zachránilo tak třikrát zadek, jako. Protože by po mně šla policie a takhle vlastně zrušíte jakoby vyhledávání té policie. Což v žádné hře jako GTA jsem neviděl. Jo, hlídka nepřijede. Což je dobře. Ale to s tou policií je fakt super, protože v žádné jiné hře to nejde zrušit jako tu policii. Tady ano. Ale ještě víte, co je pěkně na Pikachu, že poslední čvrtě mají všichni olejníčky, nic jiného. Což mi leze na nervy taky jako. Ale blbeček se skrývá. Už je mrtvej.
to asi nejde. Nejde, no. Prchy. Blbeček si vzal pumpovačku. Ano, koupil si to a teďka umřeš. Zhyneš takzvaně. Hele, kresbička. No a co? To je pravda. Dáme to Vitovi, protože Vito byl naposledy už dost naštvaný jako. Což chápu, no. Ne, on mi dá tohle. Cassandra mi dá tohle. Jenže já chci nejvíc ten samopal. Tento moderní vojenský model je postaven na přesnosti a rozšířené kapacitě munice a vyšším poškození. Co to je? Tohle vypadá fakt jak MP5, ale něco, nebo něco předtím. Ale já musím dát Vita, no. Jako ale dá mi Magnumku s puškohledem, no. Jo, tak to se hodí na injekce navíc. Vito nemá nic, už potřebuje něco, jako. Co tady ještě, aha. A to dostanu jako zadarmo. Protože jsem viděl video, ve kterém můžete dát všechny čvrtě Vitovi a jsou jiné filmečky, jenže víš, jak nejsou jako v češtině. A třikrát tuhle hru nechci, jako. Dal jsem to Vitovi, že ano. Teď přijedou Taliáni. Jo, proboha. Ten dubber je taky divnej na to Vita. Radši bych bral Trnavského. Jo, jasně, slepý dubbing z toho, co říkal ve dvojce, že tady říká úplně jiný věci, jako. Takže by to nešlo poslepovat z toho, co říká. Jasně, podívej se, ten Tali... Tak to byl nejhorší příjezd. Did some odd jobs. I got arrested once or twice for fighting. But I always kind of knew I was going into seminary. It just took a little while for it to sink in, I suppose. Once I was done with seminary, Bishop Jenkins sent me to St. Michelle's Home for Colored Boys. That orphanage was a pile of shit from the day I got there till the day I left. But I loved it. I loved helping those boys. No jo, no. Ten filmeček, konečně nějaký filmeček. Aha. Super, další injekci a asi se mi odemkla ta Magnumka. A ten díl zase bude hodinový, lidi, protože víš jak jako... Protože ta mise v tom mrakodrapu bude asi dlouhá. Počkej, já chci tu Magnumku od Vita. A taky svoji bundu. Jdeme. Hele, prachy. Ty se... Počkej, mám 15 litrů, kámo. Slušný. Co je? Já žádnou zbraň nemám. Co blbnu, kámo? Víte, že ti Vitovi Taliáni vypadají stejně jako ti animaci, co jsem tady teďka zabil? Tam si vezmu něco ze skříně, ach, jo vlastně. Víte, co je dobrý, že já jsem, když jsem to díval u otce se na to, u otce, jak to hrál na PlayStation 4, tak jsem chápal, že ten skřín se zbraně má na základě něco, že prostě jak ve Far Cry, jako. Že tam lezu a tam si vybírám zbraně i možná kupuju, jak ve Far Cry 5, ale... ono to tady funguje jinak, no. Takže jsem to z toho, jak jsem se koukal, blbě pochopil. Už by to chtělo jinou zbraň. M14, no nevím, počkej. 19 litrů, to nemám. Ta M14 za 25, takže to musí zase zvládnout kačko. Máme vestu. A teď tam se rovnou přesuneme. Zabijeme toho druhé blbečka. Asi v těch lázních a tak 30. minutě mám na to, abych dal za půl hodiny ten mrakodrap, takže ten díl bude opět hodinovej. Ach jo. Ale aspoň jenom dělají celé centrum. Kam můžeš mi říct,
proč tady tak brutálně prší. Takhle aspoň nevidíte vůbec centrum v normálním stavu, kdy je hezký slunný den. Ne, protože je prostě hra, když jsem ji vypl, zapl, se rozhodla, že bude tu totálně pršet, jako. Takový déšť, co jsem tehdy ještě neviděl, jako. Ale takový totální úplně. A já bych si měl ještě uložit ty prachy, jako. Každopádně, jako. No jo, já jsem blbě zaparkoval, blbeček. No, jdeme. Víš, jak tolik peněz? Ty, ona mi malem byla schopná jí přejet, jako. Pokud se s tím chlapem, doufejme, že se nebugne. Protože minul se bugoval, blbeček. Na zajímavém místečku je tady ten blbeček. Hej, nebuguj se, nebuguj se. Nebugl se. You've really got poor Frankie in a bit of hot water over at the bathhouse. Sorry, shitty pun. Because of you, Tony D'Orazio is having a hard time controlling the city's politicos. So he's ordered Frankie to keep an eye on the Imperial. It's a third strike, you're dead situation. How do you think you'll handle old Frankie? That's all up to him. Hey, I could tag along, my camera's in the car and... You want to dig up more dirt for your rag, you do it on your own time. I ain't gonna drag your libelous ass all over town. I get it. I get it. Be seeing you. If you kill Bernard, be sure to let me know what happened, okay? Zase do těch hláznic, co? Hezky. Vzhledem k tomu, že jsem udělal všechny vedlejšáky, tak jsem byl jinak nastaveniští, tak i v lázních. Aha, takže vlastně, promiňte. Ty, co je s mým tělem zase? Vlastně v každé čtvrti jdeš do lokaci dvakrát, do těch dvou kšeftů jdeš vždycky dvakrát. No, ty lázně jsou docela uchylárna, no. Já jsem tu mám celé projité ty lázně, protože já jsem tam hledal vstup do toho, kde si to o ti gejové rozdávali. Ne proto, abych se díval na ně zblízka, ale protože jsem tam chtěl ty peníze, ne abych se na ně díval zblízka. A škoda, že si neužijete centrum normálně, jako. Jenom v silném dešti. No jo, no. To kdybych věděl. Promiňte. Ty lázně znám na spaměť. Teďka jsem tam byl nějak před hodinkou. Jo, nějak před hodinkou. Nejvíc to laguje, jak je ten kruháč, nevím proč. No, tak to už dojdeme, promiňte. To je tady vlastně, aha. Víte, co se mi líbí, že když prší v téhle hře, tak všichni mají deštníky. To by v jiné hře nebylo, mi přijde. Tak jdeme zase hlavním chodem, jak minule. Jo, vlastně tu ještě nikdo není, on byl až tady, ten chlap, co jsem umlátil pěstma. Bude asi v tom kanclu. Tak pojď! Pojď! Double kill. Chlapi nic. On bude v tom kanclu, jasněčka. Kamu, já tam rozpahru dva chlapy v šatnách. Chlapi nic. Vlezu do zachodu a uklízeč řve, jako kdybych tam rozpahral ty dva chlapy. A to tam jsem jenom vlezl. Chápeš to? Povedlo se to. OK. Vy se nejlepší, že když tam jsou civilové, tak oni ti neprásknou a straže to prostě ignorujou, když tam prostě jako víš, jak to myslím, že prostě ti chlapi to vidí, zdrhnou, ale straže nereagují a řeknou si, čověče, tady se něco děje. Ne, jim je to jedno. Takhle by to bylo těžší, no. Ale je zase realistické, ale... Počkej, safram, ale mě viděl. Tady byl ještě jeden, jestli se naspamovali stejně blbečkové. Kámo, ale tu tady pářu jak... Predátor normálně. Nebo jak John Matrix, když pronikal do té vily. Promiňte. Jak John Matrix, když šel do té vily. Nebo jak John Rambo ve dvojce. Rambo.
Boj. Kamu, kolik jsem zabil chlapů zblízka? Už jsme tady. Ten kancel je tady. Au. Au. Kamo, trochu to seká. A ještě jedna věc. Proč se tak blbě kryl? Jo, tady v tom kanclu. On to ustál? Ale říkal, odvezte mě do špitalu. Logicky. Pitomi Franky. Fuj. No. Tak pojď. Ty, kolik těch chlapů tu ještě naběhne. Fuj. Tak kolik? Další. Promiňte. Tak pojď. Ten je chytrej, tady ten ne, hošik. Ale už je mrtvej. Další. Fuj, nestačím ani nabíjet, čověče. Tak kolik? Kámo, celá hromada první rozpáru. Pět chlapů, nebo kolik jich bylo. A teď ty 10 chlapů. Kámo, to je normálně, jako kdyby to byla nějaká gangsterská četa, co to měla vystřílet konkurenční gang, jako kámo, nebo mafiánský. Nebo nějakou mafii, kámo, to je normálně jako poprava tady. Tady jsou, hele, oni tu možná budou ještě. Už jsou pryč, minule se tu pořádně rozdávali úchylové. Ty, to je otevřený, ty dveře? Oni nebyli otevřený. Oni byli zavřený. Přísám, že byli zavřeny. Tak jako... Tady byly ty prachy, já jsem je nemohl vzít. A stejně by mi to nepomohlo, to je 500. Já jsem potřeboval 800. No, jdeme si to vyřídit s Frankiem a jdeme pryč, no. Kamo, ale tady to je fakt jak poprava, no. To používá stejnou munici, škoda. Hrozná škoda. To bych musel mít broku, což nechci. Jdeme. Promiňte. Poddej se, blbečku, jak ti, jak ten v té výřívce, co byl. Teda, to by znělo blbě, ale on tam fukne. Nic, už to nebudeme řešit. A kšeftík dáme Vitovi. No, nemám ani 30. minutu a už to máme tady vyřešený. Aha. Já bych tak chtěl ten samopal. Na účet podniku, super. Kolik má počkej, stávající příjem, vy to má jenom takhle. Takže vy to vy. Bude asi filmeček, nebo tak no. Nevím, proč to teďka v těch lázních sekalo lidi, netuším. A co jsme si slibili? Nevím. To bych věděl. No, tak jako nevím, proč to tam sekalo v těch lázních teďka. No a teďka dáme likvidačku, to bude trochu delší mise, no. Hoši se nebagli, dař bůh. Bagli. Blbě zaparkovali blbečkové, takže ten jeden neviděl, jak má jít. No, tak já bych chtěl tu pistoli, teda tu magnumku, co mi dal Vito, zadara. No, jdeme no, počkej, ta mise je tady. Jo, takhle to budeme asi dělat vždycky, protože to je ohně rychlejší. A vy aspoň neuvidíte tu generickou vatu, jako. Ten generický balast. Tady mě sice docela baví, ale tady v centru už mě docela unavoval. Sousedí zase křičí. Aha, pěkný. Tak kde má, kde mi Vito dal tu zbraň? Jo, dal mi to zadarmo, super. Sice bych chtěl ten samopal. Sousedí se začali hádat, hezké. Počkej, kolik máme peněz? Aha, jo, tolik.
Ale na M14 nemám, no. Budu si muset vydržet, jako. Ale mám magnumku, počkej, co to je? Co to je špech? Hezké, hezké. Docela užitečné, no promluvíme si s Donovanem. Tak jdem. Sousedí se hádají, než pak se zase skárujou. Kámo, musí fakt pršet teďka v té hře. Celé video v té hře prší, jako. Celé, jako. Plus jsme na kruhači, kde to nejvíc laguje z celého města. Ona mi přímo skočila pod auto. Ona se bojí, že jí zajedu, ale ona mi skočí přímo na to auto. Tím mi rozhodně, ale rozhodně nezajedu. Ale opravdu ne. Vůbec ji nezajedu. Vůbec jako kámo, ale vůbec. Víte, jak jsem přišel na ten pušku led, hele? Jak měřit pušku ledem? Hele, takhle, F-ko. Takhle. Ale nejde zoomovat. Škoda. Tak jdem no, já si nabiju okáčku, jako vždycky. Tak jo no, filmeček. How did you manage to get to Tony D'Orazio? I had bugs and wiretaps all over the damn place. When that weirdo left the Royal Hotel to deal with one of his men, I was listening. Tony, I didn't know you was coming. I'm just packing away your latest shipment. How long you been running this business, Joe? I don't know, 5, 6 years? 5 years, 3 months, and 18 days. Well, this has turned. Look, I know I've been lying, but it ain't my fault. I've always placed a premium on maintaining order. If you let the rot set in, eventually it will take hold and destroy everything you've built. The only solution is to isolate. Eradicate it before it takes hold. You understand, Joe? Christ, Donnie, you gotta listen to me. Some nuts out there shooting the hell out of everything. You know how many of my men he killed? Yes. Dominic, is it? You will take the armored car and personally oversee the collection of all outstanding monies owed to us. Am I clear on this? Yes, Mr. Razio. Once you have collected what is due, deliver it directly to me at the hotel. The code to the elevator is 0451. From there, Lincoln had a couple of options. He could use the elevator code and go into the lobby, which meant shooting the hell out of the place. Or he could steal Dominic's car and go in quiet through the hotel's parking garage. When you're in the hotel, grab a couple of those little fancy soaps. Já se mám jako vybrat, nebo co? A proč tam vůbec nebyl ten dialog Lincolna jako s Donovanem, jenom to, co je ten výslech a ten filmeček? Ale tenhle chlapek vypadá fakt jako, víte jak on vypadá? Opravdu jako padouch, jako. Opravdu jak padouch. A jo, takhle to je, ale, a jo, takže, aby to jako zpestřili a nebylo to to samé, tak teďka udělali tohle. Můžu ho buď jít zabít, anebo, ne počkej. Buď můžu ukradnout Dominikové auto, anebo se prostřívat. Aha. Já dám radši tuhle možnost. Jsem myslel, že bude jenom jedna možnost. Jo, ukradneme jeho auto, ale já si myslím, že se s tím Dominikem spojím, jako. A on jako pojede se mnou tam, nebo co? Ne, pořád bude pršet, kámo. Kruháč a seky. A deštíček. Můžu přes... Já chtěl, abyste to centrum viděli aspoň... Normálně, ale ne. Celou hru prší.
Můžete mi říct, jestli to je nějaký bug nebo co, aby furt pršelo? Nebo to té definitivní edici je takhle zabugované? Tak co? Aha, hoši to hlídají. Tady ulice jsem už byl, ne? Nevím. Počkej, já dám headshot nějakému borcovi, abych je připravil, blbečky. Kam on vydržel ránu z Magnumu? Bureček, promiňte. Jdeme. A jo, Dominik tu není ani. Jo, tady jsem byl jeden vedlejšák. A to je Dominik. A teď je mrtvej Dominik. Ty tenhle obchod byl ten z filmečku? Nebo co? Ne, to byl jiný. Vezmu lékarničku, to budeme potřebovat. Od Vita mám injekci navíc, ale mám... stejně mám teďka 3. Tak jdem no, tady měli Thompsonky, broku a všechno no, jdeme. Že bych to stihl za 15 minut, to se mi nechce věřit lidi. To se nějak pokazí. Tak jsem blbej, ještě moje vytuněné auto, do kterého jsem dal tak 10 000 dolarů. A já si zahradím cestu. Ale dobře parkuju. Mimochodem, téhle hře mi nenutí dodržovat nějak pravidla jízdního provozu, nevím proč. Naopak, ve Watch Dogs mi to docela nutilo. A ve Watch Dogs dvojice taky, tady nevím prostě. To asi tou naturu té postavy, že on prostě zabíjí ty lidi a víš jak jako. Tu normálně zabiješ civilistu a není jak v Assassinovi napsané Ezio nezabíjel civilistu, nic, prostě mu to je jedno, ani nic neřekne prostě. Je to prostě zrůda, no. On neví, že jsem Dominik, že nejsem Dominik. Jenže víte, jaký vtip? On ví, jak ten Dominik vypadá. Ale poznají to i těle frajeři. Takže my bychom vlastně šli hlavním vchodem. Tak jdeme jako podzimním parkovištěm. No, musím ho rozpárat, jak John Rambo, nebo John Matrix. Vyberte si. OK. Co je tady? Nic. Počkej, to je další nepřítel. Výtah je tady. Oni se zrovna rozešli, blbečkové. On jde sem, že jo? On jde sem. Ne, šel si zapalit cigaretu. Safra. Blbeček. Jdeme. Vezmu injekci. Jdeme. To se nepovedlo klasicky, ale když nemáš tu menou zbraň, tak se to nikdy nepovede. Čistě. Dobrý song ve výtahu. Doufám, že bude hrát dál. It would be difficult not to. What? I've already taken the appropriate steps to address the situation. Believe me, things are well in hand. Well, they fucking better be. If this thing with the judge goes sideways, shit's gonna roll downhill real fucking quick. We haven't lost anything of any significance except for some men, and they can be replaced. In fact, they're the easiest thing to replace. Saul doesn't give two shits about any of those stupid. All he cares about is the people that matter. Understand? I understand completely. And you have my word that all payments will continue as scheduled. None of our business associates need to concern themselves with our recent difficulties. Yeah? Okay. I'm counting on you here, Tony. Don't fuck this up. Goodbye. Kéž by si to měl pod kontrolou, blbečku. Takže vlastně z těch 4 bratrů Markánových žijou jenom Lou, ten Tommy a Salvatore.
Že ano. A ten Lucia umřel. A místo toho to převzala ta jeho manželka, jasňačka. Tak ve filmu Na nože. Tam byla taky ta manželka a jo, oni to byli dva bratři, nebo tři. Nevím. To je jedno, Na nože, jestli jste viděli ten film. Ano, to nesouvisí vůbec jako s tímhle. To je dole, to nechci, žilku. Jdeme. Tady to bude hezky, jako. Až na ty světla. Hotel Royal. Dobrý den. Day off, hezké. Ty kámo, jako kdybych na ní vytáhl zbraň. Tak jdem no. Nevím, jestli to stihneme do 10 minut, silně pochybuju. Především nevím, kde je ten blbeček. A on je hned tady? To bych nečekal. Okay, here's the thing, Congressman. When Mr. D'Orazio made his very generous contribution to your campaign, it was based on promises. To se mi nepovede. To telefonoval zrovna tenhle ten. Nepovedlo se no. Víte, jaký problém? Že z těch tří telefonoval zrovna ten nejblíž. Já jsem myslel, že telefonoval ten, co byl nejvíc vzadu. Netelefonoval, no. Pojďte, hoši. Já mám času dost, teda nemám, mám 9 minut. Jdeme. Nemůžu brát samopaly, protože ta munice je sdělaná, i když jako to používat tak 9 mm. Ta pistole vidíte sami, 9 mm, ale hrabere, no to je jedno. Ale prostě ten samopal, co je tady vedle, nemůžu vzít, protože to prostě bere stejnou munici, jak má AKčko, i když je to nesmysl, když ten samopal používá 9 mm. Člověče, já jsem někde zapomněl Vargasovou kresbu. Někde, kde jsem zabil toho chlapa. V těch saunách, kámo. Jo, ono se to pak přeploh, člověče. Jo, filmeček, jasně. Já jsem na to zapomněl. Škoda. Promiňte. Pojď, blbečku. Vůbec jsem se netrefil. A oni mě vyhledávali už. Aha. Stejně rychleji. Rychlejší než blesk. Mrtvej blbeček. Valej se na podlaze, blbečku. Stejně nic jiného neumíš. Dáme molotov. No, tady se tomu interiéru to hodně blbě hází. Fuj. Jak všichni mají jenom volejníčky, jak už je to i trochu trapné, kdyby měli Thompsonky radši. Salová mafie asi nemá peníze na lepší zbraně. Možná. Dlouho, velice dlouho jsem neměl brokovnici. No a... Takhle to udělám. Já mám nějaký molotov. Nejspíš jo, no. Ach jo. Co se tak motá ten chlap? Ani kryt se neumí tady, ti jeho blbové. Ty mi se chce smrkat. Promiňte. Tady tohle mi připomíná kapitolu 9, nebo snad 10, pokojová služba ve dvojce. Taky mrakodrap. Ale o hodně lépe udělané. Jo, tady plánovali, jak to kasino bude vypadat, že ano. Paradíso. Hezké. Proč nejde vidět jako ven? Proč jako? Proč jako? Ve dvojce to šlo. A to je starší hra. Na starším engineu. Prý engine Mafie 3 je stejný jak dvojkový, jenom je vylepšený. Silně. Blbeček. Machrováš moc dobře. Koliká ta minuta? 40.
Jo, to stihnem, no. Takhle to asi budu muset dělat vždycky, no. Stejně už zbývají, kromě centra, jenom 3/4. Které možná budou dělané jinak, aby to se neopakovalo. Možná. No. Tak kde je? On je až nahoře? Aha. Jackpot. Tyto akačku už používám snad 2 díly, jako. Tak jako co je s tou hrou, proč není výhled ven? Tak to si děláš srandu, ne jako. Ale aspoň, že jde vysvětlit, že venku silně prší, takže je mlha. A je to trapný víceméně. OK, už jsem myslel, že to sklo nejde prostřelit. To už je osobní bejvák, ne tohleto? Nejspíš. Hezka. Jo, už je to jeho osobní bejvák, ale má hezký bejvák. Ach jo. Fuj. Kdybych nezmačkl C-čko, jsem mrtvej. Spíš tuhej, než mrtvej. Vysoké zatížení. Z toho deště, co? Tak tady bych vysoké zatížení nečekal. Blbeček. Jako na ta hra dokáže překvapit někdy s těma sekama. To ten déšť, neměl jsem lézt na ten déšť, no. Tak kde je blbeček? Vesta. Někde. Tudy jít nejde. Krasavec. To je jeho ložnice, hezká. $1,500. Schovaná volejnička. A broka. Tady Ned má šatník a nahoře kancelář, to má hezké, ale proč tu má gauč, aby pozoroval jako krp nebo co? Jaký seky mi přijdou teďka? Drahá socha buví za kolik $1,000. To vykopnu. Říkám, že to vykopnu. To jako tady? Asi. Akvárko, no je to no. Ale musím si to odemknout, normálně. Stejně jsi mrtvej, kámo. A mrtvej zůstaneš. Ty, to jsem hodně dlouho nedělal jako v té hře. To bude nějaký pokec nebo co? Tady je. Promiňte. To jako ještě není konec, promiňte. A to jsem říkal, že to časově krásně vychází. Aha. To bylo skriptované. Můžete mi říct, proč ten chlap to udělal? Hezkou džouru si tu udělal, blbečku. Ty, to bylo, já jsem myslel nějaký boss fight, ne? Stejně je z něho cedník. Proč má tak divnou kancelář přes takovou chodbu, hele? Proč? Tak divně, kámo. Nebudu zdržovat. Jenom vezmu prachy. To bylo, to, co to bylo, člověče? Jo, to bylo tohleto. You really think you know how all this is gonna play out, don't you? Idiot! Go ahead. Kill me.
I'll be replaced tomorrow. No one will even notice. You're wrong. Everyone will notice. War on the streets of our fair city as a gunman stormed the Royal Hotel, killing an untold number of men. There was a loud crash, like a bomb going off. I looked up and there was a man falling from the top of the building. Then all these men showed up and every one of them had a gun. They ran into the Royal and that's when the shooting started. I still don't know how the hell Lincoln got out of that hotel. Což je nyní konec. A co to je za chlapy? Já si vezmu tu Uzinu. A mám raketomet. Super kombinace. Nevím, proč není konec. Jsem myslel, že to je konec. Tak jdeme, no. Tak budu muset hodně střídat zbraně. To říkáš ty? To nečekali. To opravdu lidi nečekali, že je tu odpálím. Víte, jak ta žena řekla, znělo to jak bomba. Tohle znělo jak bomba. Easy. A to mi vyhrožoval, že se to nedostanu. Jiný chrách by to bylo složité, tady ne. No a ještě je parkoviště, no. Aha. Teda foyer. To bude horší. Kamu... Já jsem teda raketomet měl použít teďka. Mám jediný granát. To bude bolet. OK, tak to bude to budou jatka. To bude bolet. Jak říkám. Chuj. Nabij. Kde jsou? Chtějí mi vůbejít. Ty civilisté. To je pěkně nepříjemné pro ty civilisty. Tak jděte pryč. Nemůžu táhnout. Nechci je zabít. Většina už odešla. Ach jo. Prekérní situace. Ach jo. To asi nemá, není to, ten civilista. Pojď. Fuj. Promiňte. Ty tu pliseka teďka, koukám. Co to je, zase je šibe? Pojď. Ta Uzina je dobrá jako. Lepší než ten škorpion. Všichni mrtví? Nejspíš. Nejspíš říkám. Fuj. Kudy kam? Hlavním chodem, co? Nejspíš. Hele, kresbička. Sice se to nehodí, ale to je jedno. A tahle má jiné prsa, jak to je divné. Jak to? Jdeme hlavním vchodem, no. Ale to může být ještě brutálek, no. Tak stejně ten díl bude hodinovej, i když jsem to stihl. Ti lidi, jak jsou pitomě vyděšení, lezou mi na nervy. Vezmu broku, pro jistotu. Super, pojedu i s Tonym. Hezké. Teďka to asi nejde, protože to je příběhové.
Nebo jo, jde to. Zrušil jsem ty blbečky. Ty, já jedu tím autem, co jsem... na co spadla Tonyho mrtvola, teda Tony spadl na tohle auto a jedu tím autem. Nevím, chlema to sekalo lidi, neovlivním ty seky. A rozdělovačka čtvrtí, teďka dostane Tony. Teda Tony ne, ten je mrtvej. Vy to, Skeleta, konečně. Come on, man. Pull up a chair. Aby nebyli našvaní oba dva. Razio just kissed the pavement outside the Royal Hotel. Downtown is ours. Cabal construction in the sham work sites, the Imperial, and all the limp dicks who owe the mob money, we own it all. I got no problem being small time as long as it comes to me straight down the line. The way things work. If you ask a man to lock down turf, you put him in charge of it. No question. I could have secured those rockets as well as anyone, probably better. You chose me to run the day-to-day for the last piece of the city, and I expect to be run that here as well. You got a plan for this territory, right? That's the only reason I can think of why you wouldn't call me. Trust ain't something that comes easy to me, kid. But I wish it did. Že jo, Vito, jak je to nastaveno na Vito. A jo, protože tady ten nepoměr, když to dáváte rovnoměrně, taky... What do you think Marcano is doing out there while we're sitting here with our thumbs up our asses? Jo, no. Aha, ona mi nabízí ten samopal. No jdeme, vy to už mi lezeš na nervy svýma kicama. Ano. Proto nejsou už naštvaní, no. Protože to rovnoměrně. Když dáte jako posledního Vita, tak je to prý špatně, tak ho nesmím dát jako posledního. Takže se to musím nějak naplánovat. They're saying you threw Tony off the roof of the Royal? Actually, it was through his penthouse window. You always had a flair for the dramatic. Tony's ledger. Last couple pages are pretty interesting. Any idea what US5CJ means? Wait a minute. Holy shit. Why is Lou willing to comp 10 grand a month at a brothel and the same at a drug den? Based on what Greco told me and Scaletta, Marcano's laying out a bunch of money to get gambling legalized. And if that's what you're after, who better to have in your pocket? Than a judge on the Fifth Circuit Court of Appeals, US5CJ. Exactly. There have to be over 20 judges on that bench. Could be any one of them. The kind of man we're talking about isn't used to people getting into his business. I start visiting the places listed in that ledger, he'll panic and go to Lou for help. And that's when we'll find out who he is. Keep that wiretap running. Never turn it off. Lincolna vůbec kamo netrápí to, že už jde po něm policie. I teďka prší, jo, obrněné majesty, to je to auto, s čím jsme asi přijeli do hotelu. Francouzská čvrť. Jo no. Capo Lou Marcano. Aha. OK, takže teďka začneme Tomim, což je South Downs, nebo jak se to kurňa říká, South Downs. Pak ta ženská a skončíme ve francouzské čtvrti. Dal by se říct si dobré finále, no, ve francouzské čtvrti. Takže lidi, co jako teďka, počkej. Ty, ale už ovládáme docela dost, jako. Většinu města. Bayou se nepočítá. Jo, to bych nechal na, jako poslední. Mně se líbí název té mise. Sex. Sex, drogy. Hazardní hry. Černý trh. Jo, no. Tak příště začneme tady, lidi, jako, aha, Cassandra mi zase dává 3 litry. Nevím, proč Cassandra mi dává tolik a zbytek nic, no. To je tak všechno, no, já si dám nějaký vedlejšek, to pašování za Cassandru. Mám pocit, a ještě, počkej, a zase má nějaký úkol pro mě, Cassandra. Jasně, nějakou, jako, vedlejšek dám asi tu palenku.
za Irčana, možná za Vitatu Almu, jenže s ní jsem ještě nemluvil. OK, takže to je všechno, no. Takže z toho stejně hodina. Jenom se vám omlouvám za hru, že ona je blbá a... OK. A furt tu prší, no. Nedá se svítit, no. Něco koupím, mám 25 litrů. A příště se pustíme tady. Asi ty poslední tři čtvrtě budou trochu jiném stylu, protože vidí, že to není jako jeden bod, ale dva u každé té čtvrtě. No to je tak všechno, no. Ty štěnice jsem vůbec nikam nenastrkal. No jo, to je taky blbý, no. To bych měl, no. To je všechno, no. Takže já vám děkuji za zhlédnutí, za pozornost. Omlouvám se, že to je zase hodina, ale stihl jsem přesně to, co jsem potřeboval. A někdy to prostě nejde jinak, no. Ale takhle to budu dělat, ale asi nebudu dělat, protože poslední tři čtvrtě budu mít asi jinou, jakoby, styl, jako, že to nebude jak prvních šest čtvrtí. To je tak všechno, jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu. Jestli máte nějaké rady nebo připomínky, tak to prosím vás napište do komentářové sekce pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback. A příště asi tom, asi dám nějaký vedlejšaky teďka a uvidíme se, no tam teď čtvrtí jde, vlastně Lincoln začal, protože tam přijel, protože tam je na draži vlastně, a on tam přijel vlakem. No. To je všechno a naprosto nazdar lidi.